V rámci jedné z předchozích epizod o nejdražších filmech historie jsme se mohli přesvědčit o tom, že hollywoodské produkční společnosti na natáčení filmů opravdu nešetří. I přesto, že se náklady spojené s produkcí pohybují v částkách 100 milionů dolarů, filmy stále natáčí pouze lidé. A protože natočení celovečerního filmu není jednoduchý proces ani s pomocí 100 milionového rozpočtu, čas od času si můžeme při sledování našeho oblíbeného filmu povšimnout něčeho, co se do finální verze filmu dostat nemělo. Stejně tak jsme si povšimli vašeho zájmu na toto téma a tak jsme se rozhodli na vaše přání věnovat dnešní epizodu vizuálním a faktickým omylům, které můžeme vidět při sledování populárních a úspěšných filmů. Pro toto téma jsme se ale rozhodli vynechat formát klasického žebříčku a dnešní filmové chyby si tedy představíme jednoduše výběrem těch nejzajímavějších a nejpatrnějších. You had my curiosity, but now you have my attention. Get something jammed in here real good. Were you on a star cruiser? První díl ze série Star Wars je bez pochyby jedním z nejznámějších článků moderní sci-fi kinematografie. Ačkoliv je celé zpracování filmu po vizuální stránce naprosto vynikající a dalo by se říci, že předběhlo svou dobu, chybiček můžeme najít hned několik. Jako například Darth Vaderův oblek, který mění svou podobu, s velkou pravděpodobností vlivem horizontálního překlopení obrazu v postprodukční fázi editace filmu. Pravděpodobně ale nejproslavenější a naší oblíbenou chybou je Stormtrooper, který se při průchodu vertikální bránou uhodí do hlavy. Ať už zanechání tohoto záběru ve finálním střihu bylo úmyslné či ne, režisér Lucas tuto scénu v DVD verzi filmu ještě dodatečně obohatil o přidaný zvukový efekt. S touto chybou si později ještě trochu pohrál v rámci příběhu druhé epizody Klony útočí, kde se Jango Fett při vstupu do své lodi obdobně uhodí o zavírající se dveře. I v tomto dalším legendárním filmu s Harrisonem Fordem v hlavní roli můžeme najít hned několik omylů. V průběhu filmu můžeme sledovat nacistické vojáky používající samopaly MP40. Její filmu je posazen do roku 1936, ale tento typ německého samopalu byl navržen až v roce 1938. Další faktický omyl můžeme vidět, když Indy letí do Nepálu a tento přesun je symbolizován zobrazením cesty po mapě. Na mapě můžeme vidět označené Thajsko, které ovšem v té době stále ještě neslo označení Siam, a to až do roku 1939. Při slavné scéně Indyho souboje můžeme v pozadí vidět řezníka, který má potíže přijít na to, jak se správně používá sekáček na maso. A v jedné z dalších scén můžeme za Indym v pozadí vidět projít velmi moderně oblečeného komparzistu. To samozřejmě není ojedinělý případ, kdy se nám do záběru dostal někdo, kdo do filmu očividně nepatří. Ve filmu Harry Potter a tajemná komnata můžeme při souboji s mladým Malfoyem vidět v záběru jednoho z kameramanů. Samozřejmě by ale mohlo jít i o nějaké iluzionární kouzlo, jako například když si Harry mezi záběry mění oblečení ve Fénixově řádu. Člena filmového štábu můžeme také vidět i ve filmu Gladiátor od Ridleyho Scotta. A to dokonce hned dvakrát. Obecně toho v tomto filmu můžeme vidět více, než bychom čekali ve filmu odehrávajícím se 180 let před naším letopočtem. Jako například tuto slavnou scénu se závodním vozem a nádrží se stlačeným vzduchem, která měla posloužit pro převrácení vozu. Ani kapitán Jack Sparrow se neobránil invazi návštěvníků z budoucnosti a ve filmu Piráti z Karibiku Prokletí černé perly můžeme při jedné ze scén vidět hodinky na ruce jednoho ze členů štábu. A taktéž na konci filmu, kdy můžeme na lodi spatřit muže v bílém tričku, kovbojském klobouku a slunečních brýlích. A když už jsme u slunečních brýlí, nesmíme zapomenout zmínit film Nespoutaný Django od Quentina Tarantina. Její filmu se odehrává během let 1858 a 1859, ale postavu Djanga můžeme ve filmu vidět se slunečními brýlemi, které byly ovšem vyráběny až od konce 20. let 20. století. Můžeme tedy předpokládat, že Django sluneční brýle sám vynalezl, stejně tak jako dynamit, který použije pro vyhození Candylandu do povětří.
Dynamit byl totiž Alfredem Nobelem vynalezen až v roce 1864, tedy až 5 let po Djangově příběhu. Další známou a často postřehnutelnou chybou je samospravující se lampa v pokoji Petera Parkera ve slavném prvním filmu o Spider-Manovi. Když Peter objevuje a testuje své nově získané schopnosti, zničí lampu umístěnou na skříni poblíž dveří do pokoje. Ve finálním záběru scény je ovšem zpět na svém místě. Obdobnou samoopravovací schopnost mají i okna ve scéně, kdy Spider-Man zachrání Mary Jane před bandou zlodějů. Samospravující se rekvizity jsou ve filmech běžnou chybou, vznikající špatným střihem či nedostatečnou editací obrazu. Asi nejznámější chybou tohoto charakteru je opravující se Porsche ve filmu Komando z roku 1985 s Arnoldem Schwarzeneggerem v hlavní roli. V jedné ze scén dojde k souboji na silnici a Arnoldovo Porsche je z jedné strany kompletně poničeno. Avšak v dalším záběru, kdy odjíždí ze scény pryč, je náhle zázračně opraven. Komando ale není jediným filmem s Arnoldem Schwarzeneggerem, kde se poničená vozidla samovolně opravují. Hasta la vista, baby. V druhém pokračování legendárního filmu o Terminátorovi můžeme vidět, jak se mezi záběry opraví nejprve poničené čelní sklo nákladňáku a později i sklo u helikoptéry, do níž T-1000 udělá nejprve díru hlavou, ale když odlétá, po díře není ani stopy. Zvláštní chování můžeme také pozorovat u poznávacích značek aut, což je díky vysokému rozlišení znatelnější než kdykoliv předtím. Při útěku z nemocnice můžeme spozorovat změnu čísel na poznávací značce hned několikrát. Líbila se vám dnešní epizoda? Kterých chyb ve filmech, které jsme dnes nezmínili, jste si povšimli? Podělte se s námi a zanechte nám komentář pod videem a třeba se na vámi postřehnutou chybu zblízka podíváme u další speciální epizody. A pokud máte zájem o další zajímavosti a žebříčky ze světa filmu, budeme rádi, když začnete náš kanál odebírat. Děkujeme za zhlédnutí a těšíme se na vás příští týden u nové epizody pořadu HFI.